Čego, já tě vítám u nového vlogu. A už dlouho vlog nebyl, ani žádné videa, tak bych chtěl říct, že to je kvůli tomu, že mám docela dost tréninku a školy a že se to fakt nestíhá, takže už tak sorry, že jste na to čekali nebo tak, ale fakt se to nestíhá. Teď jdu právě běhat, máme přípravný období, takže musím trénovat, nebo nemusím, ale spíš chci. A teď jdu plusat zrovna se závažím, sice kilo a půl nebo dvě, nebo nevím. Ale tam na ten krpál tady nahoře, je to Ráskoho řícenina. Není to zas úplně tak easy kopec, tak už jsme dorazili pod kopec, ještě dva kiláčky. Asi, nebo ještě víc, nejspíš. Abyste věděli, že běžím, tak vám tam dám nějaký záběry z běhu. Máme zase první stoupání a je to fakt hardcore. Teď nevěří, jak se přijete a potom se zkusí ještě nás. Čeká taký brutální kopec. Možná ještě hodně, ale je to fakt ten začátek je nejtěžší a fakt to trošku zmírně, ale no, se skapuje jak prd. Tak už jsem doběhl nahoru až úplně a nebylo tak jednoduchý, byl to fakt hard samý kopec. Tamhle můžete vidět vzadu Mimoň, tam bydlím. Tamhle jsou roviny nebo co, nevím. Je tady pěkný výhled na všechno, ale je fakt mlha, takže to je blbý. Tady bych můj vlog ukončil a snad někdy příště u dalšího vlogu. Čau.